Žalovaný Hamad bin Abdul Thani, toho času v Kataru, je vinen, že v blíže nezjištěnou dobu v roce 2002 v jím užívaném bytě v Praze 2, Lumírova 21, požádal Žanetu Telioredisovou, Lucii Vaničkovou, Dagmar Kazdovou a nestotožněnou Milénu Radověvičovou, aby k němu za účelem pohlavního styku vodili mladé dívky ze základní školy ve věku kolem 16 let za úplatu ve výši 1000 korun za každou přivedenou dívku. Pod bodem 1 vykonal soulož s osobou mladší 15 let. Pod body 1 až 4 a 12 vydal osobu mladší než 18 let nebezpečí spustnutí tím, že jí umožnil vést zahálčivý a nemravný život. Pokračoval v páchání takového činu po delší dobu a spáchal takový čin opětovně. Pod bodem 12 poskytl osobě mladší 18 let za pohlavní styk úplatu a takový čin spáchal opětovně. A za to se odsuzuje k nepodmíněnému úhrnnému trestu odnětí svobody v trvání 11 měsíců a 8 dnů nepodmíněně. Podle paragrafu 39a odstavec 2b se pro